vlaku to zmizí. Jo, že to je jako příčina. Nemusí se to takhle, to je, nikdy tam nenechávejte, je to to, že tam zůstala prostě kapka, která tam zůstala, jo, kapka, prostě ploška, která tam zůstala třeba delší dobu a vysychala pomalu, jo. Ten, no to má ten, tendenci dělat kapky. No, tak je lepší prostě to natřít, jo, natřít, nechat to chvíli působit a potom to rozetřít, jo. Třeba tady tyhle ty optické vodičky od HGVčka, tak ty jsou vlastně, tam je přidaný vlastně tam je takzvaný smáčedlo, přísadlo, smáčedlo, možný, aby ty kapky tam nebyly, jo. Jo, že se to rozleje po tom povrchu. Tak když slyšel radu přidat maličku jenom jaru. To pomáhá, že? Dá se, no. No. Jaru je smáčedlo, takže se to dá. Jinak jako ta horní oprsková voda, to je ve své podstatě rozředěný ředidlo, jak nebylo vysvětleno, asi to tiskové barvy, jo. A ty obtisky, ty standardní, třeba ten, co mají Vengrati, že ten kartograf Eduard, to jsou sítotiskové barvy použitý. A vlastně to ředitlo, jak na to působí, což je ta horní voda, ano. To změkčí celý a ono to umožní tomu okopírovat. Jo? A samozřejmě, když tam někde zůstane kapka, tak to tam působí díl, takže to jakoby rozbije, vyleptá to toho třeba díl. Ono se to dá vyzkoušet, jak to zkusíme teda, zkusíme to tady, když dáme kapku, nebo zkusíme teda natřít, jo, tak vidíte prostě, jak se to tam zdrcává do těch kuliček, jo, prostě ne. Tady je, jo, voda se smáčedlem, no. Ono stačí i do těchto japonských, ne teda přímo do lahviček, ale když se tam pak přikápneš, jo, kapně tam, tak to rozmatle, jak krásně se to rozleje. Jo, a máte to po ploše, jo, žádná, jestli to bylo hodně vidět teda, bylo to vidět, jo, tak se to krásně, takže buď se dá použít, anebo zkusíme teda tady ty HGV vodičky, otřeme to. Ale no, já jsem dělal plátěný kříbel. Jasný, tak tady máme další vzorek. Plátno i se strukturou prostě opravdu ty tkaniny plátna. No, takže takhle, když to se na to mrkněte. Ty jsi to hoří z tamtoho albatrose? To někde putuje teď? Putuje, jo, tam se to všechno. Jasně, a zkusíme teďko teda ty HGV vodičky. No jasně, musíme nahoře nejle uříznout. Děláš ten dlouhý. Počkej, takže dvojku zkusíme, já dám dvojku teda rovnou, jo. No počkej, ne, já to dám, víš, už jako na opise, jestli se, víš, jako chci ukázat teda, jak to smáčení, jo. Takže můžu to ostřihnout. No, ostřihnout, já máme špůl, jo, takhle, jo, to je rovno jako špůl. Jo, tak to nevyhazovat, ne, abych to... Ne, tady vedle je špunt. Tak je špunt, jo, tady, já už jsem si říkal, že to máš, dobrý. Tak zkusíme teda HGV vodičku, tam to jste viděli, co to dělá. Tak. Tady si musíte pomoci štětečkem. HGV štětečkem. Žádný jiný. Jo, takže tady je kapka. A teď to, no a člověče, jako, je to lepší teda než ta Gunze, ale chce to, jako určitě se rozlejvá víc, ale když se tam přidá ještě ta, no, ještě, no, smáčedlo, tak je to ještě lepší, no. Tak tyhle vody jsou dobrý, jsou teda strašné. Ale rozhodně věcí. Můžete to roztahovat po ploše, chce to klidně, když můžete si vzít prostě štětec a chce to chvíli prostě ten obtisk, pokud máte větší plochu, a ono to pronikne do toho obtisku, jo. A nesmíte to tam nechat, aby se tam někde zhloukla nějaká kapička a zaschla tam, protože pak to dost často udělá to, že to prostě vyžere, působí to na ten obtisk a oni jsou přece jenom agresivní a... Takže tak. A dal bych tam víc smáčedla. To už nejde. No ale to samozřejmě nějak chemicky, že jo. Jasně. Čekaj, jsou ty rušky. Tak jo, takže ještě nějaký, něco ještě máš, předvedeme něco ještě. Jsme předvedli asi všechno, ale tak... To je to, ale tak jako... Můžeme lepit, ale jestli se teda chcete zeptat ještě někdo na něco. Jak to udělat s těma kartografama třeba na tom Helketím, na tom přeplátování, protože tam jsem s tím měl dost problém. Tam je problém, s nima je prostě... To jsou... Jako těmhle kanze vodama, já jsem je tam dostal na tom Helketu jako krásně. Jako dá se, ale zůstane, jako ne, tak jako oni jsou, oni jo. Se podají, jako jo, není to, že by jako zůstali někde trčet, ale
Když to zaschne, tak prostě tam potom ten, vidíte, ten lak, prostě ten lak tam je vidět, no, to je. Ale u tohle těch uvěděných se mi to stalo, že já jsem měl buď to sidoluxem, nebo i masteráckým lakem lesklým, připravený povrch, ale ty, jenom takhle byly ty kontury bílý, ty křížů, tak ono to pak, když jsem to dal na setr, tak se to pak jakoby takhle úplně, jak víš, to vysklo, tak to stříbřelo. Když jsem to jenom trošku naříz a pustil tam software, ten to zapustil, tak to zmizelo. Okamžitě to stříbření, ale nechápu proč. No tak to je dobře, že to zmizelo, ne? To jo, ale proč to takhle jako na ten, proč to ne, jsem to musel takhle rozříznout a dávat ho i pod to? Teď, když to bylo vlastně na ten setr, to je ten malý. No ne, tak jako ty obtisky, jako pokud je tam nějaký úzký rytí, oni se ne vždycky natáhnou, jo, to jakýkoliv obtisky, jako nejsou, jsou, je málo který obtisk, který jenom se nanese, přihladí a on se vtáhne, prostě to opravdu musí být jako super tenký obtisk. Třeba tyhle ty na tom propak týmu papíru, jako ty kopíru opravdu velice dobře a když se použijou ty vodičky, tak tam nemusíte nic prostě někam vtlačovat a opravdu okopírujou cokoliv, to, jo, ale... To pak okopíroval, ale že prostě v první chvíli, že to jako když vyschnul ten setr, nebo když to vyschlo, tak to jako by se to odlepuje. To jo, ale ten setr je vlastně v podstatě lepidlo, naředěný lepidlo, který zlepšuje pouze jenom to, aby... Protože při té aplikaci obtisku, když namočíte obtisk do vody, tak část toho lepidla se odplaví. No, takže ať voda ve záleží, jak... žádný není, to je separační vrstva, která umožní jako to odpustit. A nějaký lep tam jako trochu tam bude. Jo, tak tady v tomhle tom většinou, když se podíváte na ten setr, kde máš ten setr. Jo, tak to je opravdu naředěný lepidlo, jo, to je prostě mléčná tekutina, kdybyste vzali de facto Herkules třeba naředili si ho vodou, tak dostanete teda, bude tam chybět nějaká složka, ale je to vlastně ta báze. Takže tímhle tím se dodává vlastně lepidlo, aby ten obtisk prostě opravdu se přilepil k tomu podkladu. Změkčovadlo nebo to, co potom působí to, že se to vtáhne do těch linek, okopíruje ty detaily, tak je ten software. Jo. Tak je podle slova soft vlastně, že to prostě změkčuje. Jo. Takže to potom, až ten software vlastně způsobí to, většinou to neudělá ten setr, že by to vtáhnul do linek, do paneláže, ale to pak způsobuje až ta druhý roztok. To jste i psal, myslím, to bylo v tom modeláři 1.2004, to byl ten nějaký první článek v UGS, že v případě, tak, že se bojíme, tak i ten software, že dát pod obtisk. Takhle, tam bylo u těchto Gunze vodiček bylo to, že ten setr se začal vyrábět mnohem později. Oni dělali nejdřív jednu, která se opravdu aplikovala a dá se to jako použít, že ji dáte jako pod to, i to funguje. Pod to dáte obtisk a dáte ji na to a fungovalo. Jako leta jsem to používal, až s odstupem se objevil, v podstatě až když se sem začalo dovážet, tak se objevil ten setr, jakoby to lepidlo vlastně přípravek navíc. Jo. Takže to je mnohem jako novější, není to vyráběný jako souběžně, dřív dělali jenom to změkčovadlo a až později vlastně začali dělat tenhle setr. Dokonce jsem spokojený s tím zeleným. No. A dokonce to pak řada lidí to různě míchala, že to naopak dávala, jak byli zvyklí dávat zelený do spoda, tak dávali do spoda a to lepidlo dávali potom na to, jo. Takže to taky jako... To bylo docela častý. No. Tak. Jako ty názvy jako, nebo? Barvy, je to jedno zelený. Jo, takhle, jo, že to ještě mate, no. Tak ty tam máš vlastně jedničku, dvojku, tak tam je to celkem, to myslím, že jako nej opravdu jako, nebyla diskuze. Že prostě ta dvojka je opravdu jako až druhá, no. Takže to si myslím, že jako, taky občas jako přemýšlím, teď už ne, ale z začátku jsem přemýšlel, po kterým šánu, jestli po modrým nebo po zeleným. Nejhorší byly ty Aeroscale, ty vody, měli opačnější slova. No. Aeromaster, ne? Nebo Aeromaster. Aeromaster, jo. 11 používala první a 10 jako to. Jo, taky. Tam se to dost často zaměňovalo a taky to byl problém. Nebo problém to nebyl, ono to dá, jako ono to na ty obtisky funguje, ale je to blbost jako dávat lepidlo prostě nahoru. Dalo by se říct ještě pár slov obecně po tom obtížnějšího obtisku, lakování, broušení? Dá se, no tak to je, jak se bavíme o těch kartografech, dá se to trošičku utlumit, v podstatě buď můžete několik způsobů.
hodně zalakovat, tak aby se vlastně opravdu to přelakovat třeba 30 vrstvama laku, jo. Prostě, že tím lakem tam dostanete, prostě udělám tu šlupku, že ten přechod se jako zmírní. Samozřejmě to má jako vliv i na další věci, takže taky to není úplně ideální. Další možnost je to zbrousit opravdu jemným papírem nebo brousítkem, prostě to jemně brousit, ale je to opravdu, jako dá se to, ale můžete to snadno, se můžete probrousit na barvu, nebo naopak se probrousíte už do té vrstvy té barvy a prostě zmizí vám to, co je na tom obtisku, teda ten začne vám mizet ten nápis, nebo ten znak, nebo to, co tam je. Takže jako je to jako dost problém. Jako říkám třeba, jako řekněte klidně, nebo někdo třeba je s nima spokojený, má nějakou fintu, jako klidně se poučíme, jak tohle z toho utlumit. Jo. To jako, myslím si, že základ nejlepší, když jsou prostě obtisky tenký. Nádherný obtisky byly, které já jsem měl rád a byly výborný, byly třeba to, co dělá, nebo snad to ještě doteďka dělá třeba Microscale, co byly obtisky třeba Aeromaster a tak, a prostě stejně všichni potom přešli na ten kartograf, protože kartograf je vlastně rychleji, vytiskne cokoliv, jakýmkoliv množství za jakoukoliv dobu, takže tam je to tady o tom, ale díky té rychlosti on používají UV lak, který se vlastně vytvrzuje tím, co většina výrobců pak to dává ty obtisky do sušáku, vlastně nechávají to schnout, nebo mají nějaký urychlovače, ale tady ten UV lak vlastně funguje tak, že se to vlastně jede obtisk, blikne tam prostě UV lampa a ten obtisk je tvrdý, jo, takže to je to. Ta cena je, dokážou snad jako dělat i tenčí, ale asi s trošku jako problémama, takže jsou většinou zůstávají tady u těch silnějších laků. To jsem čel taky, právě někdo to popisoval, že on to zastříkává a zabrušuje postupně. To o čem? Zastříkává lakem teda. Lakem, ale pak to zabrousí, že oni ty otisky jako že splynou. To se taky dá. Samozřejmě to je kombinace těch dvou metod, jako zalakovat, ale říkám, jako není to, musíte si vyzkoušet, jaký lak, jak to brousit, jako a není to úplně jako víte, že prostě brousit do laku a jako není to úplně ideální. No, když si pak vezmete model, který má na sobě, já nevím, 200 popisek různých drobných a tak ho můžete v podstatě přebrousit celé. Jak dávám takovýhle obtisky třeba na ten, na kovový model, protože to je dost ošemetný. Tak vůbec oni v podstatě jakýkoliv obtisky je problém, jako na kov, tak ideální je použít, nejlepší jsou teda propisoty vlastně, nebo na bázi propisotů, taky jsou ideální, ale bohužel teda to je omezený sortiment, tam těch možností moc není, takže taky vybrat si obtisky, pokud to jde, který mají prostě co nejtenčí lak, no. Protože na tom kovu se to kor jako brousí ještě všechno hůř, jo, protože tam je každý škrábanec, každá nerovnost je okamžitě vidět, no, než na nějaký tmavě zelený barvě. Tak jo, tak to nevím, tak asi všechno, ne, asi. A jste říkal, i ty HGL, ty jsou takhle, když jsem se ptal, tak ty na surfem vyžil zleštěný povrch. Na surfem se na zleštěný povrch se aplikují o té aplikaci, to jsme tady, jsou taky nějaký vzorky, ale to myslím, že asi celkem se už prezentovalo a se klidně můžete dát kolovat, vlastně tam je to ještě na jedné půlce křídla, je to ještě vlastně aplikují se v celku, pokud použijete jako muster na konkrétní letadlo a vlastně pak se po zasnutí sloupne ten krycí lák a výsledek je na té druhé půlce křídla. Třeba kolega Galer, jak prezentoval s tím zabroušením povrchu, tak
tím pádem se to dá takhle, jako by to napřed to musí ale nakreslit a pak to teprve vkládá. To je hodně, hodně složitý. To pro škrabávání, myslím. To pro jako škrabání, to, no, to bych řekl, že no. V tomhle případě by to bylo bude složitější s těma dle. Tak je to, nebo dá se to potom aplikovat, můžete si to proškrabat, že jo, musíte si udělat nakreslit tu šablonu provedení teda těch linek a v podstatě pak na závěr až do toho proškrabání úplně nakonec tam natáhnout ty nejty. Jako používat jako celý v tom kuse, jako by to byl docela problém, docela složitý. No právě, tam myslím, no, že by to byl problém. To jo. Jako to by šlo zde, už mám vyřešený. Jo, máš technologicky. Nalepíš to normálně na neproškrábaný letadlo. Proškrábeš. Tam, kde jsou ty linky, že ty nejty proškrábeš, pak si chceš koupit druhou sadu. Tak, a tu tam nalepíš a máš to naprosto. Takže dvě sady, no, přičemž jedna slouží jako ten mustr. Jako dá se, že jo, všechny. Nebo tam nějak odpisku, kdybyste to udělal jako odpisku. A nevím, jako já jsem zaškrabal asi jedno, dvě, nevím, jak s tím máte, samozřejmě, když si s tím vyhrajete, s tím zaškrabávaným povrchem je ideální na nebo pěkně to vyleze na kovovým povrchu, to, co dělal Jarda Galler, tak tam jako se to ocení, ale zaškrabávat třeba kamuflovaný letadlo, je to jenom pro ten váš pocit, že víte, že to máte zaškrabaný, je to hrozná práce a nikdo si to ani nevšimne, jo, takže. No právě to, že se používá jedině na ty kovovy, jedině na těch to nemá jedině smysl. Tak. Asi jako má, ale jaký to má smysl třeba u Mustanga, u Dčka, když tam se to křídlo. Je fakt, že to byla taková móda, co se někdy před 10-12 lety takhle se zaškrabávali, dělají modely a když se podíváte, tak už jsem dlouho teda neviděl někoho, kdo by to dělal. Je to pracný a ten efekt zase není takový. Na tom kováku to je pěkný. Když je to kovák a je to pěkně vyleštěný. Ale podívej se, jako, kolik uvidíš modelů jako zaškrabaný. Já jsem strašně dlouho, je to pracný, přesně tak. Tyhle všechny opičky, co tady vidíme všichni, tak to jsou takový udělátka pro nás, aby jsme to měli jednodušší je tak. Bez práce, pokud možno. Jasně. Rozleň přetříte a je hotovo. Takže to je fakt to pomalu odsoudí nejtovací kolečka bez zapomnění. Ne, tak jako nejtování je jako tak. Nejtovací kolečka si myslím, že používá většina a ty si myslím, že jako to je výborná věc a prostě já třeba nejtu, nebo pokud není onejtovaný každý model, to si myslím, že ne. A mluvíme o tom zaškrabávání z nerovnění toho povrchu. Takže. Polenka z trubinu ve dva snímsaní, aby to asi tak přestalo bavit v půlce jednoho horního křídla. Tak Jarda Kubát od nás klubu také proškrabal a přerjel teda pozitivního tamiáckého čtvrtkovýho Lancastra. Tak on nejenom, že ho přerjel, ale ještě ho onejtoval a ještě ho zaškrabal, jo, takže. A kamufl, jo? Na barvě kovu. To byl barvě kovu. Zdendo to měl na pětiletky, ne? Nevím, no, to je. Takže kolega malý, ten měl toho Šidena. No tak ono to bylo v našem klubu jako svýho času populární, prostě každý si zaškrabal jedno, dvě letadla a od té doby jako a stač. Myslím si, že to každému stačilo a jinak si pak už vybíral letadla jiný. Jestli se můžu zeptat k tomu HGVčku, tak budou taky takhle otisky na, jakoby na vrtule ten vzor taky uděláte? No, já nad tím velice přemýšlím. Se vymyslet jak, no, protože tam je to kroucení, tam jde o to. Jakože ty věci chtějí dělat nějak napřesno, takže tam je spíš o tom vylaborovat to, jak to zatočit, aby se to pak potkalo, že prostě, jo. Tam to není moc kde napojovat ty vrtuly. Jako nebyl by problém asi vrtuly, prostě kužel, že z toho jdou dva listy dřevěný vrtule, tak asi to není problém, ale s tím nápojem tam, kde to přechází, jako... To není případ třeba tý 534 nebo BP35. No jasně, no tak to by šlo, samozřejmě, tohle to jsou jako... No se zatím nezabývali, ale ne. Protože tohle ty modely ty mají konkrétně mají tu vrtuli takhle v tom vysloveně. No, tam je to schovaný, tak tam není problém, tam si tím můžete vyrobit i velice jednoduše ze dřeva, vybrousit, protože tam nemusíte vůbec jako dodržovat nějakou, nebo uděláte si dva identické listy a zalepíte je do kužele, takže tam je to jako hodně snadný, i dalo by se to udělat těma obtiskama, ale máte jako omezený. No, těch velkých vrtulí na tu první válku, tam by šlo bedy, no. Tam by to právě mělo to fungovat. A teď budeme dělat spolupráci s APH, taková firma, která nám
skáče na ty naše špeky a hrozně se jim to líbí. Tak oni se teď vymysleli toho kluzáka, jak on se to jmenuje, nějaký sotn, sotn s patuským štugelem. Jo, ten, no, ten šulnič. Jak se to vystřelovalo gumou. Byl to takový základní cvičnej produktuálka. SGT 38 nebo no, něco takového. Pak to lítalo u nás v aeroklubech no, po válce. Byla to prostě taková rybářská židlička přidělaná prostě na takový štangry pod křídlama. A to bylo celý to dřeva potažený plátnem a oni vymysleli ďábelský plát. Že v tom modelu prostě bude sada. Že mi to odlejou a bude v tom prostě jako to dřevo a vlastně celý ten model bude potažený těma dvou obtiskama. A že jim do toho ještě, protože oni furt chtějí tam mít jakoby ten, tu imitaci toho polopůsvitu u toho plátěného letadla. Takže jim na to ještě budeme malovat na ten obtisk tu vnitřní konstrukci. Že se člověk na to podívá, tak jako bude mít pocit. Pořádně toho křídla. No jasně, no, ale nejen to. To je tu prosvítající ještě, konstrukci, to co je vlastně ty nosníky. Tam dokonce prosvítali nejen ty nosníky, ale dokonce ty špagáty, které mají tam bylo uvnitř sešněrovaný. Takže na to budeme tisknout. Křídlo bude jakoby neprůhledný, to bude z plastu, ale bude na tom tohle ten obtisk. Tohle bude vytvořený jako iluze, že to bude na tom obtisku, jo. To, co tady třeba Slava Vaniusu umí nastříkat tou pistolí, prostě ten efekt, jo. Tak se to vlastně dáte tím a tím způsobem vlastně jako obtisk, jo. Já jsem je teda ukecával, do toho nechtějí, tak vyloženě udělají to, že prostě to křídlo odstříknou ne v celku, ale jenom tu konstrukci, když to pak tím obtiskem potáhneme, takže to bude reálný ten průsvit, jo. A to už jako nechtějí, jo. Takže to by mělo být nějak dohlední době, no. To jo, to psali nějak, že to bude nějaká limitka, jenom přes internet to budou prodávat snad dokonce. No nějak, ty kataliny jsou vycukaný, než jak teda to bosti, jo. Jo, jo. Objeví se i na nějaký Japonce potom sady těch nejtů? Jako rád bych, ale tam je problém u těch nejtů, že jako ty nejty se furt utkávají s tím kolečkem a samozřejmě jako ono to pak většinou zvítězí, jo. Ale my vlastně v podstatě jako v těch lidech prostě lámeme něco takového zažitého a dáváme něco nového, takže ono se to mezi ty lidi nedostává tak rychle, jak bychom chtěli, jo. Takže zpratku časem. Jo. Teď teda jsme se konečně dohodli, že jsme teď tam nějak trošku stagnovali, že teda teď jsme pustili nejty jakoby do první války, takže jsme začali dělat hřebíčkovací sady, že k tomu dřevu ještě budeme dodávat hřebíčky. Takže třeba AZGčko si lidi polepí hřebíčkama, pak se na to ještě nalepí to dřevo. A po těch hřebíčkách by se měli dělat štětkový Thunderbolty konečně, který já si budem už 4 roky, takže teď už to snad dopadne, jo, prostě. Tam je hanský, no, samozřejmě. A japonský pásy? Japonský pásy, tam je docela problém, protože já se snažím ty pásy dělat nějak tak, aby aspoň trochu byly podobný tomu, co to bylo. A u těch japonských letadel tam ty pásy jsou takový, že ono víceméně co fabrika, tak to pásy, jo. Takže a samozřejmě jednoduše bylo obšlehnout to, co mají v Tami, že jo, prostě v ty 20 nový, ale já třeba na Zero jsem viděl od té doby už další dva typy pásů, jo. Takže jak to vůbec pojmout, jo, samozřejmě dá se to, ale asi to by muset udělat tak na tento stroj číslo, jsou tyto pásy, nebo k tomuto markingu v té stavebnici. Nebo nějaké univerzálně, jak to řešili prostě Eduardi, japonský pás, nejde to. Tam je to, co jiný jsou všude, jenom co má vlaky. No, oni nějak to měli. Oni to měli jenom takhle jeden. To jo. Takže samozřejmě jo, jako chtěl bych vydat těch Japonců, ale doma hejno, jako šel kvůli tomu, ale prostě... Japonci jsou nejtovaný šíleně. No, tak Japonci je vůbec nejtovaný a potom ještě že spojení nejtování s tím, když se někdo umí pohrát s tou ošuntělostí ty kamufláže, tak jako na tyhle nejty v tom případě pak kolečko naprosto nemá, jo. Že tyhle ty nejty by se dali zvýrazněvat tím prolešťováním, probrušováním, jo, prostě. Takže na Japonce, ale jako nejty jako na který, že jo, prostě zero 20 cm nejtovaný je, že jo. Tam by to nemá cenu vrtát, tak možná tu čtvrtku, že jo, tak uvidíme časem, no. No tak jo. Tak. Takže děkujeme za zájem.